hát igneden millió, jó? Kis mi tomu ještě jedného fermy, že to bychom tomu už aj dali? Tím ignitou. To myslím, že vypadne. Pět let zpět. Hej, alebo čo takisto na 8 fire? Sorry. Na středu. Kuchy stojíš předy. Nešte, dobře. A to stojí. Já myslím, že to bude ještě opravovat, ten boss bude úplně jinak vyzerat potom. Bude, no. Čo to je taká pičovina, čo tu vymýšláme? To je jedna, máme jenom možnost, taktika. Ale. Však ale zase druhá věc je, že toto otvorili, však by som si jako je demencia. Karnas. No, zase nakuja. Si ale se nemohol, no. Za touhle, jo? Mhm. Pozor, teror. Já vidím. No, počkej. Jako za touhle. Za to dlo. Potom Karna se nemám koresný. A pak si teda mám vzít bose, jo, až doběhneme ten. To kolečko. Ty tak mohu brát to. Toho bosa. Tak teď asi ven všichni. Tak pojďte vám. Ven. A tank nejdřív. Konu si první. Já musím poslední, jak vás zabije tady. No, ale tank no, to je... Jsem se snažil přibrat toho bose tauntem, že jo? Mají to jednoho to? Ježiš. Tak to zkuste, no. Run away, little girl. Run away. Jsme se blbě dohodli, když jste říkali, že to mám přep... Tak to mám pozitě, mají byl 25% zvýšený damage a nehyluje se. Mají byl 25% zvýšený. Displejně to mě někdo může být. Kolik je damage? Presně, ale. Jo, to jde, sledujte, nezvyšuje se mu damage, co dáte. Tak to resnite si. Já jsem mrtvý, alebo resnite ma. No, se nezdali, ale. Bouchy. Takže tak to by to išlo teoreticky, nie? Resnite ma, keď máte. Nemám. Ďako. HP mu jde dobré. Ako, když sem půjdem všichni. To vypadá, že to fakt mohlo jít. No. Já teda nebudu vymýšlet pičoviny a půjdu první do portu a holce ho tady tauntnu, jo? Já jsem prostě ho zkoušel tauntnout. Dobře, zapíte to. Poté, ještě, no jedem, ještě jedem. Normálně. Čtyři mega. Co za shit? To jsme nemohli kurva urobit skôr? Ještě nehovor. Ještě nevíš, či to funguje. Hrajte. Pozorné teorie. Run away, little girl! Michael, disponíte. Inervačku. Máš. Hodím ty hymnu.
Tebate. Bouchy. To mě poser. Bouchy. Bubl. Tak jazyk jako tak komplikovat. Heal. Ještě se nesmejte, ještě se nestat. Healujte. Ještě jeden tank, jak je tak. To mě poser stojí. Píčený boss vyjebány. Hovoril jsem fakt všetci vonku, kurva. A vy ne. LOL. Hovoril jsem. Ty kakos, tak to ty ne, to ne, tohle ty vole. Face roll. A ty mi tak to. A to že, OK, vidíte 25 zajebe. Tak si zítra si můžeme dát 25 rodě. Jo, já i zítra to jdem jako první, než to opraví, vole. Teď se tam nedostaneš, věř tomu, že se Galadak ani nepodíval na taktiku, ani neví, že to je drak. A jo, vlastně tady jsou ty fáze, no. Ty tam lidi budou kapat na paprsky, jo. Pojďte vonku všetci, a vy ne. Nedostaneme se ty vole ani přes toho třetího minibose, přes toho generála, protože ten je buglej. Ale hele, počkejte, ale nerozšířujte to nějak, jo, jak jsme to dali, nechce stejně si to stejně nám to smažou, protože to je buglí, smažou to všem, tyhle ačívy. Vy jsem smazal toho chuja, čo to otvoril. Já jsem Stínek. Ty žalogy? To víš, že ho chci. Já... Jsi agilitovej, ne? Hej, ne, nikdy to neříkejte, jo, nechte si to fakt pro sebe. Klid nebol, ale... Michael, vem si ho, je pro tebe, pro toho, pro Armse. Ty vole, co do mě postuj. Karnos. To není bůh. Posíme, myslíš, to myslíš vážně. Čo, jsem tě chcel vydírat. Ne, vůbec, ne. Já nemám. Kde seš růžovej? Pojďte si dát fotku, pojďte. Dej to sem. Ale vidě ho nemá, vidě ho máš ty vole. Cože, já? A jo? Pozri do maglu. No, jo, vidíte, ještě. A co ty jdeme robit? Fotit se, hej, ale počkej, tak u huby, ne? Nebo tady takhle. Pojďte, no, tu se postavit. Takhle. Taky nějaký pokru, a to jsme se skutečně jak mohli. Dovedle Jurášek, už pouchy. Tak pojď si kedy, asi jsem na krydla. Tak. Tři. Boom. Tak to máš chodit. Jak se dává pryč ten... Alze. Ještě se potom nehybejte. Já nejde přiblížit kamera. Ty bro! Jde přiblížit kamera. Ty vole, vzal krizo.